Přáteličkové, tak naše prima trojička tady papá. Je tady po ranním úklidu, vy to dostanete to videjko v průběhu dne. A videjka jsou předtáčena. Jsou to kočičky z krabičky Adidas, které nám vlastně v noci ne doslova přistály před vraty útulku. My jsme tam zastihli ještě pána. Otázkou zůstala, jestli by je tam nechal nebo nenechal, těžko říct. Nicméně pán údajně koťátka zachránil s tím, že hledal pomoc a nikde tu pomoc nenašel, protože útulky praskají ve švech, tak šel zazvonit v noci u nás. A my, než jsme se zpamatovali, protože já jsem ten zvonek slyšela, ale něco jsem tam vlastně vytvářela ještě, takže jsem volala rychle Míšovi, ten byl u sebe v boudičce a zkrátka dobře, ten šel otevřít a já jsem tam poté přiběhla. S tím, že pána jsme zastihli, koťátka údajně byla nějaké babičky a měla být údajně zneškodněná, s tím, že pánovi se to nelíbilo. Jak to celý bylo, my nevíme, ale koťátka jsou tady a je potřeba to s nimi nějak zkoulet a vymyslet. Já schválně neotvírala, protože je docela dost možné, ale ne, už si zvykáme, už je to dobrý, už je to lepší. Uprostřed oťásek, zleva otakárek, zprava otylka. Otylka je nejmenší a nejtmavší holčička, která tam má toho mouru nejvíce. Nejméně poté otakárek, ten má půlku ocásku mourovatého a takovou tečku, jo? Takže podívejte se na to. Jo? Jinak tady máme bílého chlapečka uprostřed oťáska, ten má zase pár skvrnek na hlavičce, ocásek tmavý a jsou to zkrátka úžasné dětičky. Je léto, v létě se všeobecně hůře umisťuje do nových domovů, a protože lidé jezdí na dovolené a tak dále. Takže přátelé, neváhejte, můžete si koťátka zamluvit. Jedno z koťátek už je zamluvené, ale vždycky se to může nějak zkrátka dobře vyvinout jinak, jak ze strany těch koťátek, tak ze strany vlastně těch potenciálních páníčků. Jsou to krásná koťátka, zhruba měsíční, takže tady byl zpočátku opravdu velký problém se vůbec nějakým způsobem se synchronizovat. Vlastně koťátka odtržená od maminky, najednou prostě vypadalo, že nebudou jíst sama, jo, najednou v noci, najednou prostě plakala a obávala se nás, teď už si na sebe zvykáme. A já jsem dokonce už viděla, jak si koťátka hrají, což je úplně úžasná informace a jsou to krasavečkové a je to paráda. Takže přátelé, mějte se parádně, až budou stabilizovaná, protože ona maminku nemají, takže určitě budou moci odejít dřív. Vždycky je lepší nový domov než útulkové prostředí, ale zatím teda řešíme ten průjmiček. Jsme rádi, že nám papají, teta testuje, co může, aby jsme zkrátka dobře věděli, jestli tam není nějaký bubák a tak dále za nemoc a držte nám tlapičky, protože letošní rok, ten minulý rok, nejsou to vůbec jednoduché roky. A hlavně, ať jsou drobečkové v pořádku a to byla nejúžasnější záležitost na světě. Takže mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, zveme se zase.